iPhone motherfuckery, tak se z dnešního videa. Dneska je to videotutoriál, jak si dát do GTAčka, mody vlastně, textury, aut a různý motorek, zbraní, skiny a takové. Takže, internet už samozřejmě máte otevřený, protože se díváte přes internet na tohle video. To snad dává logiku, ne? A mě to zase trvá, nebo jo. Někdy si říkám, že je takový trapný, že to trvá tak dlouho. Prdele, co dělám, ty vole? Já jsem vlastně rozdvojil. Kurva, nechci. Nechci žádnou javu. Takže, otevřete si nový panel a tam napíšete www.gta.cz vlastně jako předchozího dílu. Návod, jak si tam dát vlastně Pleo modu. Úplně na stejnou stránku, akorát, že to teď uděláme úplně jinak. Neříkej mi, že to zase prdele, vole. A jestli slyšíte klávesnici hodně, tak mě prosím tak mě do komentářů nezpomelte, že jde slyšet hodně. OK, jsem zpět, Segra nemohla najít telefon, ale tak jsem musel rozvodit. Tyhle, já mám normálně 16 kreditů. Ty krávo. Takže až budeme na stránce www.gta.cz, tady nahoře máme různý GTAčko. My si najedeme na GTA San Andreas. A já mám nějakou starou reklamu, kurva už. No, chlebíček. Tak. Vlastně, když se zapačte, tak taky počkáme. Tak jo. Ve GTA San Andreas. A vlevo máme takovouhle velkou tabulu. A tady, jak jsme měli v předchozím díle, Kleoscripty, tak tady můžete vybrat. Modely tramvají, vlaků, motorek, lodí, letadel, kol, aut. Já si dám třeba... Taky auto. Ještě můžete dát taky to chcete, jo? Auta, kola, lodě, vlaky, tramvaje a motorky. A já si dám třeba Mercedes. Tak se dočkej, vybat tam kole. To vypadá hezky. A budete mít vybraný auto nebo motorku, loď, vlak, tramvaj, kolo. Je to úplně jedno. Klikněte na download. Obrazí se vám tabulka a internet zatím můžete dát pryč. Počkáme, jestli to odpočítá. Tak. Máme to. Jak to takhle máte, tak dáte na download. Prdele, vole. Musíš zapnout adblock, vole. Dobře, máme to stáhnout, jak si to rozpustili. Jestli si něco slyšeli, byl to brácha. Žádnou jsem hledal. Robo. Se dívá na Kaspiho.
Tak jo, máme to. To můžeme taky dát pryč a máme tady tu složku. A v tom možná máme další složku, nebo ne? Ten díl tam nemá, znamená, že tam bude mít tohle třeba. A nevím, třeba NRG 500, DFF a NRG 500 XD. Tak, TXD znamená textura a DFF to fakt nevím. Default, nevím. Dobře, tady ty dvě věci si přetáhneme takhle. Nezlikal se. No, tak bych to takhle do prdele. Tak dobře, a co tam máme? Můžeme odkliknout tady tu složku. Tak jo. Musíme si stáhnout imgtool. Imgtool vám ještě ukážu, jak si ho stáhnu. Takže střih, protože mi se bude internet načít pomalu, takže zatím do prdele, vole. Zatím čus. Dobře, jsem zpět. Takže imgtool si stáhnete tak, že pokud máte operu tak a neodkliknete si tuhle stránku, tak vás to hned také automaticky přesměruje na poslední stránku. Takže, až to máte znovu načtené, klikněte zase na GTA San Andreas a teď si dáte programy. No jasný, vole, zase se, vole, nenačte tý zmrdy. To je 8, tu by nikdo nechtěl mít. 8, kokotina. To je úplně na hovno, vole. 7 je asi nejlepší, nebo XPčko. No vidíte, jak se to seká, ty vole. Já se na to můžu vysrat. No dobře. Najdete si v programech na třetí stránku. Já si ten adblock zapnutý, vole. Zapnu to na této stránce. Blokované reklamy. Tak. A klikneme na stránku třetí. Taky nám to tam přesměruje. Takže tady máte imgtool verze 2.0. No počkejte, jestli není novější, protože mě tam teď ty módy nějak nechcou jít, takže si musím podívat, ale asi ne. No nevadí. Takže stáhneme si tady imgtool 2.0. Zase úplně stejně, to můžeme taky dát zase do prdele úplně, vole, někam to vyhoďte, je to jedno. Teď počkáme, než se to zase odpočítá. A tím bych chtěl říct, že asi tak každou sobotu, možná každou sobotu budu dělat. Jak bych to řekl, ty vole. Já nevím. Kliknu na download. To budu vlastně každou sobotu dělat. Jak bych to řekl. Vlastně natáčet, no, nějaký ty pičonky. Takhle. Takže, až to mám stáhlý, otevřeme si to a tady máme v té složce imgtool. To si přesuneme na plochu a potom to tam nemusíte instalovat a to je všechno. Tak, když to budete mít na ploše, ukážete si to tam chcete teď. Nevím, jestli to budete muset instalovat, ale já myslím, že ne, já jsem si to nemusel instalovat. Když to otevřete, tahle tabulka, ale to je OK, normálně to vám nic neudělá. Žádný vír. Tak jo, až to máte, tak si dáte file, open, nebo můžete dát ctrl, to je ta větší zkratka. Tak, jste na ploše, nebo já nevím, tam si někam najít, kde máte to GTAčko prostě. Tak, potom klikněte si složku s GTAčkem a dáte models. A dáte GTA 3, pokud tam máte to auto. Si chcete dát. Tak. Počkáme dobře, tak máme to.
Teď dáme, ježišmarja, sorry vole. Máme edit, find, tak a to, co máme na ploše, můžeme si to dát, dělejte, nebo já vám to ukážu i takhle, že takhle si to obtáhnete, kliknete na to a dáte přejmenovat a můžete si to přejmenovat třeba na LG a teď si zase dáte edit, find, dáte LG, DFF, tak ono vám to vyhledá vlastně ten LG DFF. Teď na to klikneme pravým, dáme replace a najdeme si tady na ploše, tam, kde to máme uloženy ty textury a toto. Takže to je jedno, co si dáte. Prvně si můžete dát tady TXD, abyste si tam dali tu texturu. A já si dám první DFF. Tak, teď se nám to jak líbí vlastně vypne, ale ne vypne, že tam prostě se vám dají pryč. Zbývá vám tady toto. Tak, máte to. Teď dáte edit, find a teď jenom přepíšete to, teď to přepíšete jenom na TXD, na texturu. Tak a máte tady LG TXD, takže kliknete zase pravým, dáte replace. Tak a tady si to najdete. Tak to mám tady. Tak. Někdo vlastně natáčí. Já změnu. To jde. Jenom do koša. Tak, OK. Ať to máte takhle, tak teď vlastně nic nemusíte dělat. Stačí si to, teď to stačí jenom vypnout. Já si to hledám ještě někam to, že má tady strašně bordel, ty vole. A něco je tohle, vole, jít do prdele. Je strčí do koše. Je, ty vole, co je? Jít do prdele, vole, ženská zasraná. Tak jo, už to máme. Zapneme si GTA. Povídám, zapneme si GTA. Si myslím. Tak. V minulém díle jsem ukazoval, jak si se můžete dát tady tyhle módy. Tak, jo. Tak, zapnete GTAčko a já to zase musím stihnout jako u minulého videa, protože vy jste neviděli nic vlastně a já vám teda řeknu, jestli to jde ten Mercedes mi tam, anebo ne. A co jsem to vlastně dal? Na LG. No, dobrý. Tak zatím. Čus! Výsledky dopadly úplně kurevsky, protože jsem mě sekl GTAčko a nezjistil jsem, že to tam je. Takže, mělo by to tam teda být a pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát like, odběr a mod by ti měl jít. Pokud ti nejde, tak nevím, co to je teda za problém, protože jste imogotolem, protože nevím, jestli je nový imogotol, ještě jsem se nedíval, takže se podívám a když tak natočím nový video a tohle smažím, takže pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát like, odběr a sorry za dlouhý intro. Čus!